Manučka. Jo, kuče. Hej jo. To jsou kuchyní. Pojď blíž. Hej, ale já chci blízkat videc. To mi tak sedlo. Dobře, neujímám to. Hej. Jak mu pořádného území? Děl se strefí. Točíme kilo. Kolo. Pojď. Točíme kolo. Takže tak. Já vám budu. Jo, já dávám videcká. Super. Já to že zvary, to bylo v fuchu. Že to schválně klid, vole. To potom nebolí. Jo! Ne, neujívaj Janku! Přijdu s napuchlým lícem do školy. Jo! Já to trvu. Pojď Janku. Jo! Také ukočená. Už začínáš štípat, ty pít. Kalaším, ne? Ej, neujívaj, to musí sednout. Tím nápřed. Neujívaj. Ej, Janku, Kokot, já jsem viděl Kunsta ještě červený, hej. Hej, není. O do prdele. Furašku, ty na mě nečum nebudu, dostaneš taky. Všichni jak to točí, vole. neujívaj. Točíme. Netočíme, já už ne, já mám trbu. Kus, jedeš na mě. Ne, já už ne, já už ne. Vypadám stola. Hej! Já už točím. No, ty dáváš konstovi. A ty budeš dávat mě, ne? To je spadlo. Ne, tak já budu dávat to bez den. Potom já to dvakrát víc. Tak jo. Tak pojď. Hej, počkej, ještě než začnete, ukaž se, hej. Ale on má pěknější líc, podívej. No, nemá. Fakt, Jo, máš víc. ne? Jo, Umí dostávat, ne? co na to štípe, no. No tak pohněte, ne? Kurva, já ti dám, že nehraješ, vlastně, tak tě zabiju. Ty jsi postižený. No tam hoželi pušky. Dělej, ty brečíš. Brečíš dokumentace, jo? Blížší dokumentace. Ale jedu. A ty ukaž to tvoje Dušane, úkoly. pojď hrát s náma, co? Jdu. Hej, to ne. Měli aspoň do ruky nebo tak, ale co? Přijdu s takým vedla. Hej, tak z druhé strany, na to druhé, ne? No. Levačku. Kreten Dušan, že, vole? Má pětelicu do čeho. Popotem, já ti dám na pravdu. Ty.